Čo to je? Kde to som? Počkaj, toto je u kopača doma? Že by som bol u neho na prespávačke alebo niečo? O tom neviem. A jo, toto je ten plášť, čo mám od neho. Ty jo, ale kde šiel? Haló, Rilly, si tu? Ukáže tu. Oh, tu je tá jeho tajná skriša, ale... ľudia, ale túto skrišu môžete vidieť iba vtedy, pokiaľ máte odber. A no, to veľa percent z vás nemá, takže bohužiaľ dneska sa tam nepozrieme. Ale zajdem za Skelenom a uvidíme niečo, pôjdeme vymyslieť. Jo, dneska je tak pekné počasie, dúfam, že niečo teda vymyslíme. Čau Skelene, som ani nekopal, ale tak už ja tam nemusím kopať. Niekde, nemáš tu nejakú vodu, ja som strašne smedný. Nemám žiadnu vodu, ja som zrovna všechno vypil, som bol ako na záchode, no a to je jedno. No a proč si tady? No ja skoro, ja sa strašne nudím, ja neviem čo budeme robiť, nemáš nejaký nápad? Ja neviem, mám tady minecart, môžeme sa projíždiať třeba vlakem. A kde máš akože vlak, však tu nič není. No tak môžeme postaviť, ne? Postaviť vlak, to sa mi teda fakt nechce, ach jo, ale Skelene, počkaj, ja som si teraz spomenul, ja musím vlastne ísť ešte na brigádu, vieš, ako potrebujem nejaké diamanty, aby som si mohol kúpiť nový počítač, aby som mal lepší ako ty, a... Co, tak to teda mi nebudeš. Ja musím ísť do dolov kopať diamanty a ešte sekať trávu. Tak hlavne tam nieco nájde v tej jaskyni, nejaké tie diamanty, pretože myslím, že Relemu sa to nejak nepodařilo. No to je pravda, ty vogo, ja som sa dneska u neho zobudil a už rovno ráno šiel na šichtu. Fakt? Tak snad nieco nájde, ale pochybuju, tak to by přeju hodne šťastí ke klézi. No, tak no, budem to potrebovať, tak čau. Čau. Ty vogo, ľudia, popravde nemám žiadnu brigádu, ale rovno ma napadol jeden nápad. Ja sa teraz prezlečiem za Robloxového nubíka a zaujíma ma, ako sa Skelen bude správať, pretože teraz v dedinke je iba on a zaujímalo by ma, ako sa bude správať úplne k novému obyvateľovi, tak počkať. Ja mám pocit, že som si tu odložil nejaký môj prevlek. Ty vogo, ľudia, sú teraz ultimátny nubík, pozrite sa na mňa. Som taký malý, ty krásu, ja nevidím ani jeden blok, čo to je. A ešte k tomu mám takúto nubskú kejpu. O, teda nie, toto je dobrá kejpa. A myslím si, že keď takto prídem za Skelenom, že sa bude ku mne chovať dobre, pretože len som taký malý nubík. A podľa mňa mi ukáže celú dedinku a predstaví mi tam všetkých ľudí. Ty vogove, tá slepica je väčšia jak ja skoro. Ty krása, tak počkaj, ja si dám s ňou rýchlo fotku. Tak to môže byť. A teraz už som tu. No dobre, tak tu je teda Skelenov barák, ja mu skúsim ísť zazvoniť. A hneď zistíme, čo sa bude diať. On fakt išiel postaviť tú železnicu, to je blázen, čo to robí. Haló, dobrý deň, pane... On ma ani nepočuje, nevidí, tak počkaj, ja za ním dobehnem. Fú, ale takto beha, to je fakt náročné, ty krása, ani nevyskočím ten jeden blok. O, haló, pane, počujete ma? Ja som tu, vidíte ma? To je za detko, co tady deláš? Čo, pane, ja som tu, nejak sa stratil, ja neviem, a čo, doste vy? Co tady děláš? Já tady vládnu této vesnice a tebe tady neznám. Čo, vy jste král? Akože máte nějakou korunu, ale nevyzeráte jako král úplně. Jak jako nevyzerám jako král, však jsem úplně právoplatný král této vesnice, ty mě nepoznáváš? O, já nevím, a mal by som? Dívej, já tady mám prostě trůn svůj, dívej, takhle. Kolko máte diamantů, vy jste úplně bohatý. No tak já jsem bohatý, proč jsem král této vesnice? A čo je to? To je nějaká vaša horská dráha, počkej, já se chcem prevěst, pustíte mi to, prosím vás. No tak dobře, tak jděte. Uhu, ty vogo, to je úplně super, to je ta nápša vesnička. Tak a čo je toto za barák, to je váš barák, můžeme si zahrať Minecraft? Pane, já si chcem zahrať Minecraft. Vypadni, nepůjdeš nikam, co si myslíš o tobě, kdo jsi? Ty jsi úplně zlý, pane. A jak jako zlý, podívej se na sebe, to jsi nějaký prcek, ne? Vypadá, že kdyby si vylezl právě ze školky. O, no ja neviem, ja som bol zo školky na výlete a ja som sa asi stratil, ale tuto vyzerá dobre. Veď, prečo ste taký zlí na mňa, ukážte mi to tu, nie? Tak to ani náhodou, žiadnemu takovému kidovi ako ty, podívej sa na sebe, máš 120 cm, možná míň, možná jenom 100 cm, tak fakt nebudu nikomu takovému ukazovať ako naši vesničku, ešte by ste nieco ukradlo. Čo, nehitujte ma, jo, vy ste zlí. Ty vogo, ľudia, čo to je, to je naozaj Skelen, ako sa to správa. WTF, ja som myslel, že príde, že mi tu všetko ukáže, on tu hovorí, že je nejaký král. Keď zistí, že som to ja, tak ten bude z toho úplne mimo. Môžete mi ľudia zatiaľ napísať do komentáru, či ste čakali, že takto sa Skelen bude správať, alebo nie, lebo ja som toto naozaj nečakal. O, pane, pozor, ale zrazíte ma, ty vogo. No, tak bacha. Čo to je s tým Skelenom? Co ty tady furt děláš? Neříkal som ti, jdeš pryč? No ja nechcem ísť ešte preč, pane, ja sa strašne nudím, nemáte tu nejakú zábavu okrem tejto horskej dráhy?
Jako, když už tady si, tak tě můžu na něco využít. Víš co, tak já tě nakonec někomu představím, pojď za mnou. No, tak ale musíte počkat, já mám také maličké nožičky a já jdem trochu pomalšie, fuj, já jsem pojď zadýchaný už. To není můj problém. No, pane, pojďte vás zobrať, já nevidím tento blok pomoc. No, tak pojď, dělej. No, už jdem, pane, ach, jo, vy jste strašný. A co jsi to říkal? No ne, vy jste úplně super, vy jste nejlepší král, je vidno, že jste tu král toho všetkého a že tu dobře vládnete. No to já si myslím, tak pojď. A komu ma teraz idete představit, však jsi vravil, že ma nechcete nikomu představit. No, nakonec jsem si vzpomněl na jednoho chábra, co tady že. Jsi tady, halo? To by mal bývat někdo, what the fuck, kdo to je? Čau Lebrone, tak já tě představím, Lebrone, tohle je nějaký random kid, který má 100 cm a já jsem Roblox Noobík a ideme si teraz užít nějakou zábavu, ne? Kdo to je? No já nevím, kdo to je, ale můžeme ho na něco využít, na nějaké práce, protože on jako říkal, že nemá co dělat, tak ho můžeme využít. A jo, to se může hodit, skvěle. No tak co budeme teraz robiť, hoši? Půjdeme si asi zahrát takovou hru, já ti dám asi nějakou motičku a půjdeš sekat třeba dříví s motičkou, jo? Počkat, čo, to není úplně zábava, jaké dříví, Já jsem myslel, že se půjdeme zahrát na nějaké pískoviště nebo něco také. Na pískoviště zapomeň, tohle je mnohem zábavnější. Sekal jsi už někdy dříví motičkou? No to jsem ještě teda nerobil, ale tak pojďme, možno to bude zábavné. Tady máš motičku, je to fakt jako luxusní motika, ta nejlepší, co tady máme. No ta nejlepší, no tak keď myslíte, pane, no tak pojďme. No tak pojďme za můj barák, tam jsou ty nejlepší stromy, ty nejměkčí, ty se ti budou dělat nejlépe. No okej, ale já to nevidím, pomožte mi. Ty jsi zase tak otravnej, tak dělej. Jo, ľudia, toto vůbec není zábava, já jsem myslel, že se bude správat lepšie Skalen, a kdo je vlastně Lebron? Já ani nevím, že tu Lebron žije v našej vesnici. Ty vogo, Skalen to má nějaký skrytý chábrou, čo to je, o tom mi nikdy nehovoril. Nelodej se, proč to tak trvá? To nestíhám, ľudia, musíte na mě počkat, však tu je Lebron, je úplně taky obrovský, on je vyšší jak ty, král. No tak samozřejmě taky basketbalista, ten prvoligový, úplně jako nejlepší. Krásno, tak to je čest, můžeme si dát fotku? Ne. Och jo, vy jste tak zlí, to v televizi působíte úplně jinak. No a teraz jakože, čo mám robit s tím drevom, mám ho i sekat, alebo nějak do něho iba mlátit? Musíš ho posekat celý. Čo, jako celé, tak počkej, já to zkusím. No, tak, tak, bum, bum, bum. A už to budem mať, už to skoro je, vidíte to? To je dobré, ne? Tak počkat, už to jde. Ale nějak moc dlouho ti to trvá, no, asi ti dám nějaký test. Čo, aký trest? Ne, dobré, počkat, to je úplně ťažké, fuj. Mám to, tak to drevo si asi nechám, ne? To jsem já poctivo vyrúbal, tak to je moje. Ne, to půjde tady Lebronovi na baráček, že jo? Přesně tak. Čo? No tak asi nemám jinou možnost, tak tu máte pan Lebron. Ale to už stačí, to už postaví ten barák, ne? Z jednoho dřeva? Podívej se, máš tady celý les, tak dělej. No a vy budete čo robiť, však mi pomožte, ne? Já si tady dávám svačinku. Svačinku, vy jste jako ovca, vyjete trávu, proč byste to robili? Tak mě to chutná, to by taky žil, Lebrone. Jo, přesně tak. No to vy jste strašně divný, jak jo, já jsem už celkom hladný, nemáte nějaký steak alebo nějaké vajíčka? Tak něco se tady najde, víš co, tady máš, tak jsem si vyloval jednu rybu ráno, tak tady máš. Ukážu, zkusím, ty vogo, ta vyzerá, to pichá, co to je, to se nedá zjesť. Ani ne, no tak dobře, tady máš maso, co jsem dneska udělal. Fuj, čo to je, nemáte něco normálně, toto nebudem jíst, taky to nám v školce nedávají. Takže ty jsi furt ve školce, jo? No možno, já nevím. Dobře, tak víš co, ve školce vám dávají takové jídlo, myslím. Čo to je, fuj, to vyzerá otrasně, to je úplně celé čierné, to zhnité. To se nedá ani jíst. Ale tak, aby mi nič neurobili, tak urobím jako, že jsem to zjedol. No, pane, bylo to úplně výborné, no, jako, ďakujem, ale teraz byste mi mohli pomoct s tím kopaním, protože ta motička je úplně slabá a já nevím, jako to vykopem. Mám další drevo.
vidíš, jak ti to jde, já ti ukážu tutoriál, jak to udělat a ty doděláš tento strom a pak i celý lezo, dívej, jo, přijdeš a takhle to pokácíš, jo, vidíš, jak je to rychle. No, co to je, ale to není motička, dáte mi to, pane, jak to chcem těž tím kopat. A co? Však já mám tu motičku jako ty. To nebyla motička, počkej, tak pane Lebrone, já vám tu dám to drevo a já to budem teda kopat motičkou a on si tu bude nedrajtovou sekerou. Čo si to myslí, ty vogo, však počkej, jak keď prídem, tak ťa fakt zbuším, skelne. No dobre, tak já to teda vykopem, to je fakt náročné, toto nedokážem robiť celý deň. No a co je můj problém? Chtěl si práci, chtěl? Já jsem chtěl zábavu, to není vůbec zábava, jo? Já nakonec asi půjdem na tu horskou dráhu, ono to bylo celkem zábavné. Ne, stop. Lebrone, nemáme tady ještě nějakou prácičku? Můžeme posekat trávu. Trávu, to je dobrý nápad. Posekej mu trávu, dělej. Já nechci sekat trávu, to není vůbec zábava. Ale je, dívej se, to je prostě půjdeš k trávě a potom jí sekáš, to je úplně zábava. Och jo, tak keď hovoríte, a kde mám jí sekat? No u jeho baráku, a dělej, ať už tam jsi. No dobré, tak já už běžím. Počkej, já si zabrem takto zkrátku, já půjdem týmto. No tak na to nemysli, to je moje horská dráha. Ne, pane, vy jste fakt zlý král, jo, to je možné. A tak jdeme se projet, Lebrone, ne? Tady máš ten. Mně se teraz procházejí tým, ty vogo, to je úplně nefér, co to je? Já jsem nevěděl, že Skelne je takýto k nováčikom. Kebyže takýto nubik přijde za mnou, tak mu ukážem celou dědinu a ještě by som mu aj postavil barák. A teraz, počkej, nemají tu nějaké jedlo, alebo pít. Co tady děláš, co tady děláš? Já jsem zabludil, já jsem nevěděl, kde mám sekat ten trávník. No, ale tak venku snad ne, co tady děláš uvnitř, chceš snad krást, nebo co? Ne, já už idem, no, tu je ten trávník, tak počkej, já idem sekať, bum, a to je ono, a dostal jsem nějaký sít, počkej, to semínko. Dej mi to semínko, já jsem viděl, že spadlo. No, dobré, no, tak tu máš, no, dobré, tak já tu teraz budem sekat trávu, ach jo, to je fakt zlé, ľudia, dajte odber, to je fakt hrozné. Ty vogo, to bylo úplně náročné, ale mám to hotové, pane. Tak to je dobře, vidím, skvělá práce, to bych asi nezvládl, ale víš co, tak za to, že jsi tak hezky pracoval, tak si něco zahráme, jo? Jo, konečně nějaká zábava, uhu, a co to bude? Tak pojď, zatím jsme tady připravili takovou hru. Co to je, to nevyzerá jako hra, ale možná to bude něco dobré, a co tu mám robit? Děj se, jo, takže to bude vypadat následovně, Lebron, tak ten bude tady na této stoličce, já budu na této stoličce. A kde mám sedneme. Já stoličku? No, ty máš stoličku přesně tady, dívej, uprostřed, vidíš ji? Jo, to je oheň, to budeme jakože opekat. No, opékat úplně ne, my se budeme jenom dívat, jak ty se opékáš, jakože víš, v tom ohni, tak tam je taková mini stolička pro tebe. Jo, to se mi nějak nezdá, to bude strašně pálit, já to nechcem, to není úplně dobrá zábava. Ale jo, prosím tě, já jsem to už dělal, dívej, mě to nic neudělá. No, dívej, tak jo, půjdu tam. A no vidíš, a jsem v pohodě, nepálí mě to. Káš, to možná to nějaký oheň, čo nepálí. Au, fuj, to pálí, já už to nechcem jíst, ty vogo, já jdem na tu stoličku a teraz jste na radě vy, teraz ještě Lebron nebol. A proč by tam jako měl jít Lebron? No však, protože to hra, máme jít postupně, ne? Ne, takhle ta hra nefunguje, já jsem vysvětlil pravidla. Lebron sedí tady, já sedím tady a ty sedíš tady. No, tato hra se mi fakt nepáčí, tak já teraz postavím vám hru, pozrite. Dám to takto, hej, toto uhasím, tak teraz dám toto, tak sem. No, co děláš, teď si pokazuju hru, jako, co to má znamenat tohle? No, to mně se nepáčilo, tak jsem ji trochu vylepšil, pozrite. Půjdeme takto a budeme to preskakovat. No, já to sice nepreskočím. No, ty nepřeskočíš nic. No, tak víš to, za to, že jsi to nepřeskočil, tak tě teď potrestám, ne? Čo? Ne, netrestáte ma, pane, ach jo, vy jste zlí, já jdem do tohto baráku, tu bude určitě někdo dobrý. Tak jde za Relem, který tam ani není. Ty vogo, ľudia, čo se to děje za skladem, to je možné. A já nevím, čo budem robiť. Počkej, tu je nějaký meč, já si ho zkusím zobrať a zkusím na nich zautočit. Tak počkej, oni to nebudou čakat, není to ještě v těch čestkách něco. Oh, ty vogo, čo to je to? Rili, to má takéto věci. Já si to tu takto nachystám, potom se obrním a zautočím na nich. Ej ty vogo, to bude úplná bomba, oni to nebudou vůbec čakať. Počkej, toto si takto zoradím, tak to nedám nič do ruky a jdem za nimi. Tak už našel jsem novou hru, kterou budeme hrát, chcete ju vidět? No tak dobře, jakou hru?
No vy ste teraz vymysleli jednu hru a ja som vymyslel takú druhú, že pozrite, ja si dám toto, takto a teraz môžeme hrať tú hru. Tak jo, to ideme hrať túhle hru. Dobre. Prepáčte, to napravím, všetko to napravím. Tu máte zlaté jablka, pane. Zlaté jablka mi neopraví tú cestu, takže dělej. Dobre, ja ju takto zaplátam, to takto bolo. Jak týmto pořádne dirtem? Ach jo, to je strašné. Tak, posledný blok, už som to opravil, pane. No ale tak to ťa asi budeme musieť teď potrestať, ne? Čo, ne, potrestať, ne, poďme radšej sa nejak zabaviť. Zabaviť za to, co si udial v této vesničce? No, je mi to strašne ľúto. Víš, ja som tady král, takže ťa teď môžu popraviť, ne, jo? Ne, prosím, to nerobte, ach jo. Nebreč, tak víš to, tak poďme si zahrať nejakou další hru. Máme tady takovou novou, ktorou ešte nikto neskoušel, tak poď za náma. To bude fakt dobré, na to sa fakt teším. Jo, ja sa taky teším, neboj. Tak a kde je tá hra? Ja tu nič nevidím, iba nejaký veľký stĺp. No tak poď práve na ten stĺp, poď tady za mnou, poď nahoru. A je to bezpečné, pane? No samozrejme, sám som to staviel. No a čo tam robiť, ja sa celkom bojím výšek, dúfam, že nespadneme. No a teď pôjdeme skákať do vody, poď za mnou. Čo, ako do vody, čo, ja nechcem skákať do vody, to je úplne, to není bezpečné. No je práve, když skočíš do vody, tak ti to nic neudelá, tak tady máš vodu a musíš sa do ní trefiť. No tak poďte prvý vy a ukážte mi to, ako sa to robí. No tak dobře, tak dívej, ja ti to ukážu a ty hned pôjdeš za mnou, jo? No dobre, pane, tak poďte. No tak ja jdu a hop! On to úplne netrafil. No tak teraz to nemusím ani ja skakať, ne? Teď ty. Čo, ako ja to nedám. Teraz sa tam král zabil a jak to mám ja dať, ty bogo? Čo sa to tu deje? Toto není moja vesnička. A tak idem, 3, 2, 1... Poď rýchlo, ja dám to, dal som to! Ty bogo, ale ja nemôžem vyplávať, čo to je, ja sa udusím, pomôžte mi, alo, pomôc. Ty sa topíš, Pomôžte mi, ale... Necháme ho tak. Ty bogo, ja neviem, čo mám robiť. Tak čo, opustíme ho, nebo ne? No tak jo, teraz. Sa ešte neučili plávať ve školce. Fuj, to bolo hrozné, prečo ste ma nezachránili? Tak ako, musel si trošku zažiť adrenalinu, ne? To bolo fakt hrozná zábava, jo, ja už si myslím, že ďakujem vám za zábavu, ja už idem. Tak už idete, decko pitomí. Dobre, ja už idem, ty bogo, toto bolo fakt hrozné. Ale počkať, ja sa tu teraz prevlečiem naspäť a uvidíme, ako sa bude potom tváriť Skelen. Okej, takže už som normálne vo svojej podobe a ty vogo, teraz Skelen zažije. Čo to bolo, čo to malo akože znamenať? Takto sa správať k nováčikovi, ty vogo, a že tu žije nejaký LeBron, o tom ani neviem. Okej, tak oni sú u neho v baráku, tak počkať, ja tu zakopem. Bum, bum! Ale Skelen, ja už som sa vrátil, čo tu robíš, prečo nie si u seba doma? No, ja som tady v tom baráku, ja som to tady jenom uklízal, víš? To uklízel? Počkaj, tak ja ti idem pomôcť. Ne. Kto je toto, Skelen, vtf, čo to je? Ty si kdo? LeBron. Čo, jaký LeBron, Skelen, kdo to je? Ja neviem, kto to je, co tady děláš, jdi pryč z toho baráku, ty jsi tady nějaký jako vetřelec. No tak Skelene, kde je pravda? Skelene, akože toto som nečakal. Ten Robloxový nubík, čo tu bol, tak to som bol celý čas ja. Víš, já jdu domů, mě je špatně. No nie, žiadne také, Skelene, teraz musíme niečo vybaviť. A co jako? Čo to akože bolo teraz, akože kdo je LeBron? A čo ste tu akože robili tomu nubíkovi? Jakému nubíkovi, ja si nic nepamatuju. No jasne, ja viem, že si všetko pamätáš, hej? Tak tu teraz nerob. Ja mám právo nevypovídať. No tak to vôbec, žiadne také. Poď za mnou, poď ku mne do baraku a tam to vyriešime. A co budeme ako řešiť? No tak napríklad to, že ťa vyhodíme z dedinky. Co? Jak vyhodíte z dedinky, to ne? No Skelene, to čo si robil fakt nebolo priateľné. Tak poď sem. A povedz mi, čo to malo akože znamenať? Mne je to strašne líto, keď kláze, nemôžu to nejak napraviť. No tak môžeš to napraviť napríklad tak, že zoberieš toho LeBrona a pôjdete napríklad vykopať stack diamantov. Stack diamantov? No tak to nejdu, čau.
No tak to potom tě vyhodíme z dědinky, Skelene. A co? Jak jako vyhodíte z vesničky? No tak porušuješ pravidla a jako se chováš k turistom, to se fakt nerobí. No dobře, Keklesu, tak já se omlouvám, tak já půjdu s Lebronem a půjdeme to natěžit. No to si myslím teda a doufám, že se na budouce už poučíš. Jo, už nebudu takový na ně zlý. No to doufám. A o Lebronovi jsem ani nevěděl, ale pokud bude v pohodě, tak vo vesničce může zůstat. A potom mu připravíme tu hostinu. To můžeme, no, jako takovou uvítací. Lebrone, pojď sem. Ano, ano. On, tady máš pickaxe a musíme natěžit diamanty za to, co jsme udělali. Dobrá. Mám si těch vlasy. Ale nech se to už neopakuje. Doufám, že se teda z toho poučia a nakonec to dopadlo celkom dobře. No a pokud jste ještě neviděli tyto videa, tak vám to fakt doporučujem.